hvězdný host Rock Rádia. Je to tak, hvězdný host Rock Rádia, už jsme o tom mluvili před chvílí, kapela Trautenberg, konkrétně Luboš Valeček alias Horst a taky dále. Já vás zdravím, kluci, přeji hezký den. Tak ještě jednou čau. Čau. Vy jste samozřejmě s námi oslavili v pátek 15. narozeniny Rock Rádia v Plzni. Jak se vám tam líbilo? Ne v Plzni, tam jste doma v podstatě, ale jako na těch narozeninách. Spíš si se měl to otočit otázku, ne? Jak se vám líbilo u nás v Plzni? Tak já jsem tam jezdil velice rád, protože ještě jsem pracoval jako obchodní zástupce, tak jsem tam jezdil asi 15 let, tak jsem jako zazpomínal v podstatě na moje druhý rodné město, protože jsem tam byl furt. Takže to tam znám, ale vám jak se líbilo jakoby na těch narozeninách, jak jste si to užili? No, užili jsme si to moc, bylo to nádherný, Depo máme rádi, že jo, tam jsme už vystupovali párkrát a byl to skvělý mejdan. Že jo, když jako si člověk z toho pamatuje málo, tak to bylo vždycky dobrý. Tak vždycky je důvod k oslavám. Nám je zrovna 13, jsme o 2 roky mladší a vy už máte takovou tu první plnoletost, který se... Už můžete hra. Vlastně v podstatě. Už můžete, no. Jsme říkali, že můžete. My čekáme, my jsme nedočkaví, ale čekáme. Jen vydržet, kluci. Tak říká se, že je někdy lepší 3 roky sedět, než 4 roky čekat. No, každopádně bylo to super samozřejmě, což mi nahrává na druhou otázku, protože když jsme viděli váš koncert, nebo obecně, když vidím vaše koncerty, tak ty jsou nabitý energií. Je to prostě neskutečná palba, co z vás jde. A je úplně až škoda, jako že to nikde není oficiálně zaznamenaný, jako ten živák, ten koncert. Vy jste vlastně nevydali ještě žádný živák ani DVD, protože my vždycky, když děláme ten Explosive Summerfest na konci léta, tak trautáci tam chybí a lidi píšou, proč tam není Trautenberg a jako oni nedokážou pochopit, že my samozřejmě nemůžeme pouštět tady jenom nějaký nahrávky, samozřejmě musí je ofiko, že jo. Jde to na osu a tak dál. Jasně. Tak samozřejmě Trautenberg tam chybí, je to škoda. Nechcete něco udělat, aby jsme to mohli pustit už konečně v létě? Chceme. Chceme, jo, tak. Už jsme se o to dokonce i pokusili, ale já nevím, jestli se tady může to jako veřejně říct. Trošku se nám ten koncert nepoved. Tak zkusíme možná druhý. No je to ve studiu a tam se snažíme, aby to byl dobrý koncert. Nicméně my jsme v covidu udělali živák do éteru a my máme dokonce na YouTube celý živej koncert. Já vím, ale to ale to, samozřejmě to je není zvukově. To pro Rock Rádio dostatečně kvalitní. No, my jsme to jednou pustili, jo. Pracujeme na nápravě. Jako, ještě to lepší záznam. No, tak. Jako nemyslím si, jako, že byste tam něco zkazili, to ne, ale zvukově jako... Zvukově, to jak jako se není. Říká, lidi si o to píšou. A my jim to chceme dát. Není to jako dobře míchlý, je to takový nesourodý, ale jestli na to makáte, tak je to dobře. Jo. Nebo případně se to dělá obráceně, to dělá spousta kapel, že mu studiovku domíchají tam lidi. No, to už nebylo. Měli byste to bez práce. Ale my jsme prostě koncertní kapel, lidi musí dorazit na koncert. Přesně. A když nám někdo neřekne, že to byla dobrá show, tak jsme naštvaní. Jinak samozřejmě teď jste na scéně, teda jsme se o tom bavili 13 let a daří se vám si myslím jako dobře, ne? Má to furt jako zůstající tendenci? Myslím, že jo. A bylo to takhle jako furt, že to jako zrůstá, nebo byl tam nějaký zlomový moment, kdy najednou jste cítili, že se to úplně posunulo třeba o mega úplně někam jinam, jako že tam přišel nějaký ten zlom, kdy z té, já nevím, té garážové kapely, kdy jste si dělali srandičky, že jo, v Klatovech, tak že se to posunulo na tuhletu úroveň? My asi největší zlom cítili v roce 2019, když jsme začali hrát na těch největších festivalech, tak jsme byli fakt na vlně, ale potom buchnul covid, tak se to na 2 roky malinko zastavilo. Ale myslím si, že tím spíš jsme potvrdili, že tady máme své místo, protože jsme spoustu koncertů udělali vlastních, nemohlo se hrát na velikých festivalech. A letošní léto se zdá, že covid je pryč a lidi zase chodí a jen tak dál. Pojďte, poslouchejte a choďte. A vy jste hráli hodně v létě asi, viď? Já jsem vás viděl skoro všude. Každý léto hrajeme hodně. No. Hodněkrát jsem vás viděl. Hodně, a to je dobře. Jel jsem na... řekl přesně víc než dost. Jel jsem na spoustu festivalů a říkal, hele, trautáci zase, člověče, tady jsou kluci. To víš, že jo, teď my se rádi potkáváme. Tak si pojďme něco od vás zahrát, taky dáme si tady skladbu z loňského alba, který mimochodem jste přinesli na vinilu taky. Mm-hmm. A budeme ho rozdávat posluchačům, dáme vinyl někomu dneska, co? A jestli nejseš moc lakomej, tak můžem. A tak, jako víš co, pro posluchače všechno. Jsi se rozdal. My ho klidně podepíšem vlastním potem. No to byste mohli taky, no, to je pravda. Tak jo, přátelé, tak budete mít možnost si vytelefonovat vinyl, který tady pro vás máme a z něho právě teď ukázka Mužoretka. Hvězdný host Rock Rádia.
Vězný host Rock Rádia, dneska kapela Trautenberg, kluci už jsou tady ve studiu v dobrý náladě, Luboš je krásně vyspanej, že jo, jak se ti spalo? Krásně. Hotel krásně. Paráda. Hotel paráda. Já už jsem to tady propál, co jsi říkal tam ve vestibulu před chvílí, že to vypadalo jak hodinový hotel, odlučněný prško, zdi, no. Velká sprcha. Velká sprcha. A ještě jinde tady dodal, jestli uprostřed nebyla nějaká tančící tyč, jako? Nebyla, ne. Ale když jsme u těch tanečnic, tak my jsme se tady bavili ve spojení s kapelou, nebo s písní Mužoretka, že k tomu máte takový příběh, který teď v Klatovech dojde v podstatě ke svému opodstatnění na koncertě. O co se jedná? Jedná se o to, že budeme mít na pódium krásný mužoretky. No prostě Anička předtím, než byla v souboru Trautenberg, tak byla v souboru mužoretek. Byla vlastně taková ta hlavní mužoretka. A oni ty holky přijedou do Klatov zatancovat s Aničkou během našeho koncertu, který se uskuteční v pátek v Klatovský družbě na Oberfestu na 9. ročníku. Takže fanoušci budou moct vidět dokonce i Aniččiny kolegyně. No, jako hned po Anice nejhezčí holky. Soupeřky, no, tak, v podstatě. No. Já se o tom strašně špatně mluvím. Mě taky. Když jí vždycky vidím, tak ona je chudák smutná, když se jí pokouší zastínit a stejně nakonec vždycky. Ne, to se nemůže povedct. Jako, to se nemůže to, nikdy. To já jsem to viděl i na těch festivalech, že to je nejžádanější jako samozřejmě. Člen kapely na fotografování. Ona má ty chlupaťoučký zádička, to je prostě zrušující. Jo, jo, a hlavně v létě je to super. Třeba u námořníků, tak na lodi ženská znamená smůlu, u nás je to úplně naopak. No jasně. Jaký talisman, ne? A říkám, hlavně v létě, když jsme byli na Pekelňáku, že tam bylo pekelný vedro, tam to bylo a pekelný, vy jste fakt jako v tom sluníčku tam vydrželi, já jsem chvíli myslel, že skolabuješ normálně. No ještě tam... jsme si tam přitopili těma ohněma, to bylo taky moc jako hezký. To jsme chtěli. jsme chtěli, protože takže ze 40 stupňů bylo rázem 90. Ale jo. Protože ty seš rudej normálně, když zpíváš a teď ještě na tom slunci jsem říkal, toho normálně trefí, já se s ním ještě musím vyfotit. Nebo... já vydržel jsem. Vydržel, no, tak je vidět, že... Šumavská, ty veselná krev. Že to máte najetý. Nicméně třeba, pojďme se ještě pět trošku do anabáze. Vy vlastně před těma 13 lety jste vznikli tak jako by v podstatě z ničeho, že jo? Vy jste si chtěli udělat legraci a ani jste tak nějak nepočítali, že to může dorost do takovýhle výšin, ale kde jste hráli předtím, jako kde jste se vyloupli najednou z ničeho nic? Máš třeba nějaký zkušenosti, protože tady jsou vždycky ty pikantky, že posluchači by třeba rádi zabrousili na nějaký kapely na YouTube třeba, kde... Jako kde jsme působili, no? Tak ty kapely povětšinou už jako neexistujou, no, ale já jsem třeba působil v kapele Promises v Klatovech. Doom metalová kapela. Doom metalová. Sliby, ne, sliby, jo. Sliby, no. Anglicky. Vy jste měli tu freak off, viď? No, to se strašně dobře vyslovovalo. Jo. A s málou. Takže jsi tam řval, teda jo? Jo. Bylo to takový řvací. Jo. To ti zůstalo? To mi zůstalo, no. To já bych možná řekl pikantery, já jsem vlastně Luboše poprvé viděl na koncertě Promises, my jsme jim říkají Promiňzmi, a to bylo v Klatovském metru a byla vidět celá kapela, kromě Luboše, protože nebylo pódium. Byl občas ruce nahoře. Jo. No, malinký, takže no. My se známe vlastně od těch mladých let a všichni v té kapele Trautenberg jsme se znali už předtím. No, vlastně. A kdo dal impuls, že založíte Trautenberg? Jak to vlastně vzniklo? Hele, těch impulsů bylo za tu dobu, co jsme chodili v Klatovech do pubu, jako mraky, že jo. Vždycky jsme se večer někde sešli, tyjo, dal se nějaký pivo, pak pojďte, budeme dělat kapelu a ztroskotalo to vždycky s tím ranním vystřízlivěním. To vždycky prostě jako skončilo. No a tyhle, tohle se prostě nějakým způsobem ujalo tak nějak, že jsme se prostě sešli. A ten koncept vymyslel kdo, nebo to jste si ujasnili v té hospodě, že hele, mohli by to být trautáci, jako nebo... To je evoluce. Hmm. Prostě to chtěli jsme, aby to byl nářez, ale prdel. To se povedlo a do dneška je to, co nás táhne dopředu, protože my se těšíme na to, co se bude dít na tom podiu, to nikdo neví do poslední chvíle. Vlastně ani chvíli potom, co se dělo. A to je na tom vlastně super. My kdybychom to dělali kvůli tomu, že jdeme jako do práce, tak si myslím, že by tam ta energie určitě nebyla. Tak spousta z vás má, nevím teda, ale myslím možná i všichni, že máte i vedlejší zaměstnání, ne? Všichni. Jo. V podstatě, jo. Že to berete opravdu jenom jako koníčka, což je super, tak vás to nikam jako netlačí a vlastně nemusíte, jakoby v úvozovkách. Dokonce vím, že druhý zpěvák Míra Prasopec, že je snad tělocvikář, nebo to? Učitel národů. Co dělá s těma dětma tam? On má smět cvičí. On o tom moc nesmí mluvit. No, tak. No a kde potkáme tebe třeba, Luboši?
Mně? No. Jak myslíš, jako? Když jsi v práci. Ty na dálnici většinou. Na dálnici. Já jsem kamionák. Takže odpočíváš furt v podstatě. Tam furt někde stojíš. Já tam chodím do klidu, ty, já mám strašně hlučný dítě, byť ho miluju, ty, tak si rád jako odpočinu od toho kraválu rád, takže... No, jestli tam chodím prostě většinou odpočinout, no. Tak jestli tě poslouchá manželka teď, tak ta ti to zatrhne teď. Poslouchá. Dobře, tak kapela Trautenberg, hostem dnešní Hvězdní hodinky na Rock Rádiu, za chvíli si s nima budeme povídat o dalších věcech a taky rozdáme vinyl, který přinesli, takže si připravte telefony, budete mít možnost si o něj zavolat. Tak vydržte, za chvíli jsme zpátky. Hvězdný host Rock Rádia. Vězný host Rock Rádia, kapela Trautenberg, dneska Luboš alias Horst a taky Dála. Kluci, ještě jednou hezký dopoledne všem posluchačům, že? Ahoj. Čau, čau. Když jsme tady vzpomínali tu 13-letou éru kapely, tak musíme taky vzpomenout na vašeho kolegu Míru, který se do kapely dostal za dost takových jako blbejch událostí, že jo? To je potřeba si taky jako odžít a prožít a třeba to i posluchačům připomenout, že takovýhle smutný věci se stávají. Každá kapela má vždycky nějaký smutný příběh ve své historii a vás potkalo tohleto, o co konkrétně tam šlo? No, v roce 2014 nám na dovolené ve Španělsku umřel zpěvák Tomáš Obrouš Pajma, a což byla teda obrovská rána, protože to byl nejenom jako člen kapely, ale celoživotní kamarád, znali jsme se od malička. A to byla hrozná šupa a my jsme tenkrát přemýšleli, jestli vůbec budeme pokračovat, ale vzhledem k tomu, že vlastně on, to jeho tělo zůstalo ve Španělsku, převoz byl drahej, nebyl pojištěný, takže jsme se rozhodli, že uděláme koncert, na kterým zkusíme vybrat ty prachy pro to, aby se sem to tělo prostě dostalo. A poprosili jsme Míru právě, jestli by v Obrouše nezaskočil na tom koncertě, jestli by se nenaučil ty písničky a nezahrál to s náma, plus jsme ještě pozvali dalších pár hostů, který se to jako, aby to na Mirka nebylo moc. No a ten feedback po tom koncertě, po tomhletom Oberfestu, jak jsme to nazvali, byl tak obrovský, že jsme a fanoušci nám říkali, ať hlavně nekončíme, že to prostě bylo skvělý. Cítili jsme obrovskou podporu, takže jsme Mirka ukecali, ať do toho s náma natrvalo. No a díky tomu vzniknul vlastně i vznikla ta tradice toho Oberfestu, který teďka bude v Klatovech. Jo, tak to je s tím spojený teda. Ano, to teda. Je s tím spojený. To asi v podstatě byla benefice, bylo tam asi 12 kapel a Obrouš měl vždycky sen hrát v Klatovské družbě v tom kulturním středisku, mm-hmm. Takže my to tam prostě držíme, tuhle tradici. A pokaždý na to zazpomínáme, má to pro nás úplně jinou sílu než jakýkoliv jiný koncert. A ono to má nějaký výročí, jako to úmrtí právě teď, no, že to děláte v tom... Ono to tom bylo listop... lednu, kdy se stala tahle ta událost, ale covid posunul ten Oberfest na podzim, protože přece byl lockdown, takže se nedalo hrát. A teď jsme zase už udrželi ten, jak je to listopad, loni to byl říjen, tak ono to je spíš tom Oktoberfestu, už ten náš Oberfest. Teď už to není úplně primárně o tom, ale rádi si zazpomínáme a musím ještě říct věc, že Mirek v té době působil v kapele Kníry, která s náma taky často hrála. Ona je to taková nedoceněná kapela české scény, díky bohu. Škoda. No. A my jsme Mirka postupně přebrali. No. On samozřejmě, Mirek, vycítil, že jsme dostatečně mladí, aby jsme ho udrželi naživo ještě další dobu. A že máme dost prášku proti smrti. No. Ale on umřel mladý, že jo? 30, no. 30 let. Hmm. To je jako, ale na prvním albu je, ne? Asi vy jste natočili vlastně první desku. No to bylo těsně nějak potom, co jsme to natočili, jestli to bylo někdy na podzim natočený a on v zimě potom umřel. Takže jsou vlastně 4 desky, teda první s ním a pak 3 vlastně už tak, jak vás. No, jak jsme se bavili před chvílí o tom zlomu, tak možná, že zrovna tohle byl takový ten zlomový bod, kdy vlastně vy jste nemuseli pokračovat ve finále, že jo? Kdyby se to nepovedlo, nebo kdyby nějakým způsobem, tak já nevím, jak moc jste byli odhodlaný, jako že skončíte. Jsme nevěděli, my jsme byli dost jako, hlavně to byla až taková jako druhotná, nebo druhořadá starost, protože když ti prostě odejde, letitý kámoš, tak neřešíš úplně jako... To, co bude s kapelou, která v podstatě začíná a tak nějak jako jede nahoru, ale ještě furt nejseš v těch sférách, jak jsme dneska. No. Takže bylo to jako takový období, kdy jsme prostě nevěděli. No. A díky tomu Oberfestu, tomu prvnímu, prostě jsme se dozvěděli, že to takhle máme že asi tlačit dál. Že to cenu má pokračovat. A pokračovalo to až do
úspěšných studiových nahrávek, kterých je dost, tedy řekli jsme, že jsou 4 a jedna z nich se jmenuje Spoura kanců a je to LPčko, který kluci přinesli sem k nám do studia a my vám ho teď dáme. Takže pokud někdo z vás posluchačů chce poslouchat Spouru kanců a kapelu Trautenberg na gramci, pěkně si je tam roztočit, tak můžete právě teď zavolat sem do studia k nám na číslo 725 844 424 a my vám to LPčko dáme. No a teď si dáme trauťáky, dáme si buržou. Hvězdný host Rock Rádia. Hvězdný host Rock Rádia, kapela Trautenberg, která nám dneska přinesla svůj vinyl Spoura kanců, deska z loňského roku, a já jsem vám dal možnost, abyste si o něj zavolali. Linky se tady rozvonily a štěstí měla Milada na lince číslo 2, kterou zdravím. Ahoj, Milado. Ahoj. Tak máš radost? No, já mám velikou radost. Syn bude mít pod stromečkem dárek. Ale to nás nesmí poslouchat teďko, jinak ví, jako... Není, on je ve škole. On je ve škole, no jo, tak vidíš, tak máš vyřešený vánoční dárek, tak to je výborný, paráda. Výborný, ten bude štěstím. Bez sebe si nevím, na čem si to pustí, ale... To dořešíme. Gramec budeme rozdávat příští týden. Tak to můžeš zkusit. To je tatínek po stromeče gramec. No, tak ještě musíš koupit gramec teda, no, aby si to mohl pěkně... No, to nedáš dělat. Aby měl hezký Vánoce. Teď kluci dokonce vydali i desku, že jo, s pekáčem spojenou, jak se to jmenovalo? Ticho nad pekáčem. Ticho nad pekáčem, to je přímo vánoční atmosféra. No. Tak Spoura kanců, ta se taky hodí na vánoční. Na vánoční tabuli. No, ale kluci jsou tady ve studiu, můžeš se jich na něco zeptat, jestli chceš, jestli... No, bylo to náročné, rychle jsem teda přemýšlela. A jediná otázka, co mě až tak napadla, kde nejraději hrajou, kde vystupujou, myslím sál, kde je nejlepší akustika, kde se jim nejlíp hraje, nějaký město. To jsou jednoznačný Klatovy, že jo, co si budeme povídat. Klatovací. Jsme Klatovací, jo, máme to tam rádi, takže nejkrásnější. No, ne úplně akustický, ale jak jsme Klatovací, tam nejraději. No. Prostě nejkrásnější série v Klatových Družba. Tak samozřejmě doma, no, to je jasný. No. Jasný. Tak jo, Milano, my ti gratulujeme samozřejmě, ať si synek desku užije a měj se hezky, ahoj. Tak to zdravuju, mějte se, ahoj. Ahoj. Na Rock Rádiu nesoutěžíme, ale rozdáváme. Od rána do večera slušnej rock. Tak jsme rozdali LPčko, který kluci přinesli, šlo do světa. Samozřejmě jsme pogratulovali Miladě. Když jsme u těch krásných míst, kde teda jako rádi hrajete doma v Klatovech, tak bychom ještě mohli k tomu přidat třeba taky, protože vy jste těch turné odjeli spoustu. Hmm. Máte třeba nějakou jako spřízněnou kapelu, se kterou se vám jako dobře, nechci říct hraje, ale pije, nebo dobře hraje, jakože třeba jste zažili, že to byly fakt jako super, protože všechny kapely samozřejmě jsou parádní, ale třeba máte nějakou vzpomínku, jestli říkáte, hele, tohle fakt bylo dobrý, to bylo turný jako bake. Já mi to úplně, hele, když se s kapelou dobře hraje, tak se s ní většinou i dobře pije a jako máme dvě takové kapely, se kterými rádi jedem a první z nich je teda Kokot Minute. To je neuvěřitelná parta hovat. Mimochodem s Korábem jsem včera trávil večer a doteď mi z toho není úplně dobře. A druhý turné, výborný, luxusní, se třema sestrama. Já jsem si to myslel. Pak normálně jsem čekal, že to řekneš, protože to je mi jasný, jakože tam... Já bych teda k tomu řekl jedno pikantéry, oni nás spoustu věcí ještě asi naučili, věřím, ale naučili nás, že kluci měli na stole Diplomatiko, což je vlastně Problematiko, a oni pijou Proletario, což je klasický rum. A my teďkon budeme za chvíli zveřejňovat nějaký, nebo vy budete zveřejňovat nějaký informace o jarním turné, že jo? Protože vás čekají ještě poslední 4 koncerty. Mm-hmm. Takže pokud někdo chce vyrazit na kapelu Trautenberg ještě do konce roku, tak teď jsou to teda ty Klatovy, pak máte nějakou moravskou misi, že? Moravská mise, Jihlava, Bzenec a Olomouc. Olomouc už je vyprodaná, tam bohužel lístky nikdo nesežené, ale Bzenec a Jihlava ještě lístky jsou. Je to příští víkend prodloužený a teď pátek určitě Klatovy, protože tam je to fakt jiný. Tam, kdo chce vidět Trautenberga v plný síle, tak ať přijede do Klatov. OK, tak jo, takže se o tom pobavíme ještě za chvíli, no a vy zůstaňte s námi. Hvězdný host Rock Rádia.
Jasný host Rock Rádia, kapela Trautenberg dneska dála a Horst jsou u nás ve studiu, už jsme rozdali LPčko, slíbili jsme taky, že se podíváme na nějaký vzkazy a dotazy našich posluchačů, který můžou psát na Facebook pod příspěvek. Jednak je tam otázka, která má i hodně jako úsměvných smajlů a je konkrétně na tebe. Luboši, chtěl bych se zeptat, jaký přípravek Luboš používá na objem vlasů, taky bych si ho koupil, váš Mirek. Se vkládám do pečlivých rukou svojí vlasový stylistky a ta za tu mojí parádní bujnou kštici na hlavě samozřejmě může. Moje vlasová stylistka je samozřejmě moje družka. Jeho životní družka Romana a já bych tady chtěl před fanoušky poprosit Luboše, kdy se vysloví, jakože, protože oni nejsou právoplatně jakoby sevzdaní a máte k příležitosti požádat o ruku v éteru a určitě poslouchá. Půjdeme dál. Díky, Kamila. Zachránce můj spanilý. No. Červený až za ušima. Hele, zdravíčko kluci, jak dlouho jezdíte na festival do Hořic? Máte nějaký rituály? Byla jsem na vás předminulý rok a bylo to boží. Těším se na červenec, až vás znovu uvidím. S pozdravem Adel. Hořice to jsou legendy, že jo? Legendy jsou rituál, víš, to je ta pikantérie. Rituál je jasný. My vždycky před každým koncertem rituálně líbáme Aničce pupíček. To je váš rituál. Mm-hmm. Ale opravdu, jako to si teďka zrovna nedělám prdel, to musí být, protože bez toho se ten koncert nikdy nepovede. Políbit Aničce pupíček, to je svatý grál. A pak si pogratulujeme k něčemu většinou. Jo, většinou si pokaží k něčemu jinému. Většinou si gratulujeme k tomu, že to byl dobrý koncert. Ještě před koncertem. Na začátku samozřejmě, ještě před tím koncertem. No, my se pomalu dostáváme do finále, protože ten čas samozřejmě letí jako blázen. Máme tady před sebou skladbu, která už je historická, jmenuje se Potužník senior. A já jsem se chtěl zeptat, jestli tahle ta píseň se v podstatě zakládá jakoby na pravdě, protože to se snad ani nedá vymyslet, to se musí zažít tohleto. Ale částečně jo, no. Jo, v začátcích našich jsme prostě hráli v Měcholupi se to jmenovalo asi, na Klatovsku. A tam nám prostě někdo neustále během toho koncertu vypínal elektriku, až jsme ten koncert ani nedohráli. A už cestou v autě právě vzniknul ten popěvek Vypínej si elektriku, dětku potužníku. Pak se to zašuplíkovalo na nějakých pár let, možná na 2, na 3 roky. Byla v šuplíku tadyhle ten popěvek a když se potom točila hezká deska Himmler Herod. Když se kompletoval materiál na desku, tak chybilo zrovna to jedno místečko. Tak, takže jsme dodělali Potužníka seniora a až postupně jsme se, nebo po nějaké době jsme se dozvěděli, že to nebyl žádný starý pán, ale naopak, že to byl nějaký mladý kluci, který prostě... Smradi, jo? Pojď sem ty, já ti tu prda zmaluju. Ty smrade. Ono to vlastně hrálo do karet našemu Mirkovi, zemskýmu Radovi, který se do toho strašně rád vžil a on nás vždycky prosí před koncertem, ať mu co nejvíc ubližujeme, tady při ty písničce. Ale je teda zvláštní, že vždycky ty písničky, které vznikají na poslední chvíli a tak jako nečekaně a v podstatě z donucení, aby doplnili desku, tak jsou největší hity. Třeba Plakala od divokého byla, to je úplně ten samý příběh, fakt? Nebo Paranoid od Black Sabbath, jako to jsou fakt jako věci. Je přesně mezi nimi patříme. No. Síla starých vín očkvorů taky, že jo? To by kluci jaky mohli vyprávět, taky už měli desku hotovou a nakonec to tam narvali a podívej se, mega hit z toho. No a to samý potkalo i Potužníka seniora. Takže Potužník je tady vymyšlený, jako fiktivní postava. Rok 2016, to jsem se chtěl právě zeptat, jestli ještě jako žije, takže když je to fiktivní, tak... A ty chlapci žijou teda, nebo už jste si to s nima vyříkali? Chlapci žijou. Nebo už jste si to s nima vyříkali? Neručíme. Já mám takový pocit, že zrovna, jestli jeden z nich není elektrikář. A nebo jsou už vaši fanoušci teďko? I byli, oni prostě dělali jenom fór. Jenom bordel, no. Dokonce se dočkala i volného pokračování tahle písnička. Najdete na nový desce a jmenuje se Jebál. Je tam odkaz na Potužníka. Ano. Na jebálu, jo? Na jebálu, no. Tak kde jinde by si chtěl? Musíte si dát bacha na něj prostě. Dobře, tak jo, tak si dáme Potužníka, kluci. Já vám samozřejmě děkuju za návštěvu, bylo to super. Krásně to bylo. Přeju, ať se daří, hlavně ať se teda vydaří ten... Obrfest se to jmenuje, abyste zaspomínali, protože to je opravdu důležitý, si držet tu vzpomínku na vašeho člena a kamaráda, tedy jak jsme se dozvěděli. No a budeme se těšit, to tady taky padla nějaká otázka, kdy bude nový album, nový písně, si, ale to asi bude trvat, co člověče? A my už to plánujeme, ale nechceme nic říkat, aby jsme se nedostali pod tlak. Tak, no.
Dobře, tak sahneme do archivu, budeme čerpat ze zdrojů, které již jsou dány, rokový historii, a to konkrétně Potužník senior. Mějte se hezky a díky, ahoj. Díky, čau.